Pane, ale já vás jménem zákona vyzývám k podrobení se testu na přítomnost jiných návykových látek. No. Tuto zkoušku máte možnost odmítnout, pakliže ji odmítnete, bude na vás hleděno, jako že jste pod vlivem. No. Zeptám se, jste ochoten se podrobit dobrovolně? No, jsem. Jste. Takže test je jednorázový. Vidíte, že balení je zapečetěný, není rozdělaný, expirace, 7. měsíc, tenhle rok, jo? Takže test se provádí ze slin, takže vás požádám, jazykem si navlhčete obě tváře vevnitř úst. Tak, vypláznete na mě jazyk jako u doktora. Tak, teď vám ještě jenom otevřít pusu, přesně tak, vytřu tvář. Takže test bude probíhat po dobu 10 minut. Po celou dobu bude umístěn za čelním sklem našeho vozidla. Můžete na něj koukat, nikdo s ním nebude nějak manipulovat. Takže, pane řidiči, z důvodu, že ten test je teda pozitivní na kanabis, vás tímto omezuju na osobní svobodě dle trestního řádu paragrafu 76 odstavce 2. A nyní tady setrváme do příjezdu Policie České republiky. Rozuměl jste mi? Ano.